opravdu moc, je tady příjemná atmosféra, krásně se tady učí a už jsem ve druhém modulu, takže už to bude. Mně se líbí, jak to jsou hodně, hodně zajímavý. Já mám ráda jazyky jako takový. Vůbec jazyky. Tohle je něco víc než jazyk. No, všechno v podstatě, protože jsem byla nepolíbená a baví mě to čím dál víc, můžu říct teda. A díky tomu znakovému jazyku jsem poznala asi 20 neslyšící, tak to je určitě se třeba ani to moc nevěděla. Tak jsem to mohla aspoň poznat. Určitě si myslím, že tohle je dobrý způsob, jak prostě se naučit jazyk, ten se můžu bavit, rozšířit si prostě o kterou jsem přátel, takže pokud se v tom něco bude naučit, tak určitě to pomůže. Tak já jsem poslala, aby neváhali, jestli opravdu ten český zrovna jen zajímá, aby neváhali, přihlásili se ještě tady jenom. Myslím, že je vlastně výborná spolupráce, ve které, když neslyšící, tak člověk si říká, že tam už ta bariéra, tak ta prostě odpadne, protože tam je opravdu jako výborný a spolupracuje s vámi, nebojíte se vůbec mluvit, nebojíte se pronikat do toho a opravdu žádné zaplnění. Jenom doporučuji to zkoušet.
Nebojte se.